na koleji číslo 2 vlevo nastupujte do osobního vlaku číslo 91 do 94 do Praze České dráhy do stanice Královice u Rakovnice odjezdem 11:55. Na koleji číslo 2 vlevo nastupujte do osobního vlaku číslo 91 do 94 do Praze České dráhy do stanice Královice u Rakovnice odjezdem 11:55. Východu použijte výhradně úrovňové přechody.